V DVTV je generální ředitel Českých drah Michal Krapinec. Dobrý večer. Dobrý večer. Zajímalo by mě, jestli váš přijímací pohovor u Českých drah vypadal takhle? Ne, nevypadal a věřím, že dneska už i tady ta fotografie je přežitou. No na ní je parní lokomotiva, takže je přežitá. Přežitá. Ten fond, myslíte, určitě, už neplatí? Neplatí, určitě ne. Aha. Kdy jste naposledy jel vlakem Českých drah? Dnes ráno. Jaké jste měli zpoždění? 15 minut. Byl jste spokojený? Já jsem byl spokojený se zpožděním i s kvalitou služeb. Jakože 15 minut je v zpoždění, který je jako důvod ke spokojenosti? No, vzhledem k tomu, v jakém stavu se dneska ta infrastruktura nachází, tak mám za to, že my jsme cestovali na trase Praha-Ostrava, což je dneska, řekněme, jako nejkomplikovanější linka z hlediska jako dosazování toho času dojezdového. Takže 15 minut na této relaci považuji vzhledem k těm okolnostem za uspokojivý čas. Věděli všichni, kdo se jaksi účastnili toho, aby ten vlak dojel v pravou chvíli, že tam sedíte? Ne. Jsem přesvědčen o tom, že nikoliv. Mm-hmm. Jak se vám čtou některé reakce vašich klientů? Některé ukážeme a myslím, že vystihují vlastně jako reakce a pocity mnoha dalších. České dráhy už mě fakt pijou krev, 35 minut zpoždění, přes hodinu stojíme v chotovinách a tak dále a tak dále. Tady je srovnání s neplánovaným hypersonickým letounem trasa Londýn New York za 3,5 hodiny, což je o hodinu méně, než zvládnou České dráhy trasu Kolín Praha. Jak se vám to čte? Čte se to těžce, musím říct, a ty cestující mají v mnoha ohledech pravdu, ale já bych tady potřeboval zdůraznit ten fakt, že je to umění možného, co se na té železnici dá dneska jakoby odjet reálně s tím vozovým parkem a v té kvalitě infrastruktury. To znamená, ano, teďka je vlastně extrémní nápor na tu železnici, je extrémní množství výlukových činností, které ale věříme zajistí tu větší probuznost pro budoucnost. Jenom abychom si úplně řekli, co to znamená, jak jste to říkal, extrémní množství výlukových činností. Tak. Tak. Máme mapu, která vlastně ukazuje, jak vypadá rozsah oprav na hlavních koridorech momentálně v úseku, ve kterém se teď pohybujeme do 4. září tohoto roku. Mm-hmm. A na tohle se vám kouká jak? No nekouká se mi na to lehce, ale fakt je ten, že my jsme jako dopravce, my vlastně tu infrastrukturu využíváme. My ji ani nemodernizujeme, my po ní pouze jedeme. To zná touto optikou zlobit se v podstatě jakoby na České dráhy, že ta infrastruktura není v tom stavu, jakém by měla být. Je asi jako kdyby vám třeba vaše, nebo kdokoliv nadával. To já tomu rozumím, ale neměli byste nějakým způsobem se Správou železnic spolupracovat? My spolupracujeme, já myslím, že ta spolupráce se lepší a nikdy nebyla špatná. Slyšeli jsme nějaká slova, že jsme ve válce, to absolutně není pravda. Nejste ve válce? Ne, určitě ne. To znamená, že vlastně o mnoha z těchto opatření vy jste dopředu věděli. A řekli jste dobře, jinak to nejde. No, spoustu těch výluk je plánovaných dopředu. To znamená, ta výluka se naplánuje s ročním předstihem, podle toho se upraví ten jízdní řád. To znamená, my když se stavíme jízdní řád na příští rok, tak ta Správa železnic, která je vlastníkem té infrastruktury a tu infrastrukturu spravuje a provozuje, tak v podstatě nám řekne, jaké výluky a jaké investice a modernizace jsou naplánovány. My to jako dopravce akceptujeme a podle toho to přizpůsobíme jízdní řády. Vy to jako dopravce akceptujete, protože vám nic jiného nezbyde, nebo to je nastaveno tak, že prostě k tomu žádné připomínky nemáte? Ne, jsme součástí připomínek, ne všechny připomínky samozřejmě z naší strany jsou tou protistranou vyslyšeny. Kdo tahá za jako silnější konec? Tak samozřejmě je to ten majitel infrastruktury. My vlastně využíváme cizí aktivum touto optikou. Když to řeknu takhle jako jednoduše, jezdíme po cizí koleji. Správa železnic na svých webových stránkách uvádí, že já teď cituji, při plánování výluk vázána nejen aktuálním technickým stavem železničních tratí a zájmy dopravců, ale samozřejmě i národní legislativu, legislativu Evropské unie, která provozovateli dráhy nařizuje projednat výluky s dopravci. To vlastně na mě působí jako taková formální věc. Jako projednáme to s dopravci a jedeme si po svým. Tak to je? No, není to projednání, je to samozřejmě jakoby dialog, ale říkám, ne všechny ty naše připomínky jsou vyslyšeny a tady je potřeba si uvědomit jednu zásadní věc, že ta infrastruktura u nás v Čechách je nejhustší v podstatě v Evropě, ale máme třeba nejnižší počet jednokolejných tratí, nejvyšší počet jednokolejných tratí, jo. To znamená, že více kolejek je u nás asi jen 20%, v Německu 50. A ta infrastruktura stárne. A jak se stává obsoletní, tak samozřejmě potřeba modernizovat. A stává se u nás to, že když máte vlastně jenom jednokolejnou trať nebo dvojkolejnou, tak se ten provoz strašně jakoby omezuje. Když to třeba v západních zemích to takový problém není, jelikož mají více kolejné tratě a mohou snadno modernizovat během provozu. U nás máme tento historický dluh
z pohledu toho, že opravdu pouze 22% tratí je u nás více kolejných. Nová kampaň formou letáků ve vlacích vysvětluje důvody zpoždění i takhle. Teď cituji z toho letáku. Správa železnic modernizuje trať, abychom jako dopravci mohli jezdit v budoucnu rychleji a spolehlivěji. Zatím si úplně stojíte? Zatím si stojíme. O kolik minut rychlejší spojení ve výsledku lidé dostanou za cenu těch aktuálních zpoždění? Na to vám nedovedu odpovědět v těch minutách, ale ono to v podstatě jinak nejde zajistit. To znamená, kdyby se nemodernizovalo, tak to nemá vlastně jenom ten účinek, že se to zrychlí. Ale v podstatě tam je v zásadě ta bezpečnost toho provozu jako takového. To znamená, ta modernizace trati nahrazuje například už vlastně často opravdu jakoby obsolentní zařízení, prostě něco, co už jako řekněme technicky zastaralý. A musí to z bezpečnostního hlediska zkrátka vyměnit. To znamená, nemusí to mít všechno dopad na tu budoucí jakoby rychlost, zrychlení toho úseku, ale určitě na zkvalitnění a bezpečnost má dopad vždycky.